Tohle je země. Jsem na ní já, ty a vlastně všichni lidi na světě. Na první pohled vypadá tak klidně. Jen koule horniny a vody, vznášející se kdesi ve vesmíru. Ale první pohled může být hodně matoucí. Protože pravda je, že země a vlastně i my všichni se řídíme vesmírem neskutečnou rychlostí. Země rotuje kolem své osy zhruba 1,5 km za hodinu a ještě k tomu obíhá okolo Slunce neuvěřitelnou rychlostí 107 000 km za sekundu. Je to opravdu neskutečné, co se ve vesmíru všechno děje a nám přijde, jako kdyby se nedělo vůbec nic. Věděli jste, že ta žlutá koule na obloze? Ano, přesně ta, bez které by jsme nemohli existovat. Ve skutečnosti není žlutá? Slunce vyzařuje všechny barvy viditelného spektra, nemluvě o široké škále rentgenového záření a UV záření. Takže ve skutečnosti je Slunce spíše bílé. Žluté se nám jeví jen proto, že ho naše oko vidí skrze naší atmosféru, která částečně pohlcuje nebo odrazuje většinu záření našeho Slunce. Jestli si myslíte, že je to škoda, že Slunce nevidíme v jeho pravé kráse, tak si prosím uvědomte, že bez atmosféry by jsme všichni uhořeli zaživa a ze Země by byla jenom horká koule rozhavené horniny. Vesmír je nepředstavitelně velký a i všechno v něm je nepředstavitelně velké. A proto je zajímavé, když se objeví něco, co je poměrně malé. Tohle je Segway 2, nejmenší námi objevená galaxie. Neberte mě špatně, pro nás lidi je to pořád šíleně obrovsky velké, ale na vesmírném žebříčku se řadí velice nízko, protože Segway 2 je domovem zhruba tisícovky hvězd. Pokud si myslíte, že to je pořád poměrně dost, tak jen pro srovnání, Mléčná dráha, ve které se taky mimochodem nacházíme my, je domovem pro zhruba 400 milionů hvězd. Jak se zdá, naše sluneční soustava má 8 planet. Merkur, Venuše, Země, Mars, Jupiter, Saturn, Uran, Neptun. Ale tohle není tak úplně pravda. Jak je známo, vesmírem se pohybuje spousta neznámých předmětů a možná i mimozemšťané. Zpátky k věci. Mimo již zmíněné planety se v naší sluneční soustavě pohybuje dalších 6 trpasličích planet. Jedna mezi Marsem a Jupiterem jménem Ceres. A dalších 5 na samém okraji solární soustavy. Makemake, Haumea, Sedna, dříve všemi známé Pluto a Eris. Tato poslední planeta při svém objevení dostala dočasné jméno Xena. A ano, je to přesně ta Xena, kterou si všichni pamatujeme z toho seriálu. Ve vesmíru je vzduchoprázdno. A v takovém vzduchoprázdnu se nemohou šířit zvukové vlny. Ale i přesto dokážeme vesmír poslouchat. NASA má spoustu radarů, které dokážou zachytit a následně převést vesmírné záření na zvukové vlny. Například takto zní pulzar Vela, který je od nás zhruba 800 světelných let a do vesmíru vystřeluje svou energii zhruba 11 krát za sekundu.